Zdravím vás, vítejte u 7. lekce. Dnes se podíváme na akrobaci na doma, to znamená jakékoliv akrobatické prvky, které můžete dělat čistě doma někde na zemi. Takže krása, k tomu si zacvičíme trošku na břicho. A jo, to je dnešní plán, dneska tu budu jenom já bez Patrika, takže tak. Jo, jdeme hned na začátek. Rozehřejeme se teďka pohyby po čtyřech, najdete si nějaký volný prostor a zkuste co největší, čím větší, tím líp. Nejlépe od stěny ke stěně, uděláme lajničku. Půjdete na čtyři, jakýmkoliv pohybem po čtyřech směrem hrudníkem k zemi, půjdete dopředu. Nějaký pomalejší pohyb začnete, až budete na druhé straně, jdete zpátky. Tohle je první kolečko, to druhé kolečko něco přidáte. Rychlosti, zase zpátky. Třetí kolečko, ještě rychleji. Zpátky. Potom ještě rychleji. To celé uděláte šestkrát, až u toho šestého budete mít fakt nějakou větší rychlost. A tohle to uděláte třikrát, jo? Takže tak, až tohle to budete mít, budeme to stejně akorát krabovi. Takže takhle tak obráceně, zase jdeš, nemusíš mi pádem nám, že stačí takhle spuštěnou a dohledu. Další kolo něco zrychlíš. A zase dohledu. Třetí zase zrychlíš. A dohledu. A opět zrychluješ, dokud zvládneš nejlépe šest. To celé zopakuješ třikrát a už budeš zahřátý. Až tam budeš mít, rozcvičíme se, rozcvičku nechám na tobě, nejlépe dneska celé tělo, protože budeme se pohybovat na rukách, tak zároveň budeme kopat nohama, takže lepší rozcvičit fakt celé tělo, takže si na tom dej záležet. Až budete rozcvičení, čeká nás specifická příprava, dneska se budeme hodně zaměřovat na hvězdu a jejich variace a na makako, kdo nezná makako. Tady tohle z toho, pokusíme se to dneska naučit a tedy malinko se na to připravíme. Položíte si ruce takhle tak na zem, zase se budeme pohybovat teďka hodně na čtyřech a máte položené v jakémsi středu, kolem kterého se budete pohybovat a budete dělat takové kroužky. Ty ruce jsou pořád na stejném místě, ty se nehýbou a vy kroužíte, až nebudete moc vlastně jít dál, tak jednu ruku pustíte a vyměníte jít na stejnou vzadu. A zkusíte celou dobu mít co nejvíce pádev nahoře, v každé té pozici. Jo? Nahoru tlačíš, tady se prohýbáš, až to vyměníš, tak tlačíš pádev nahoru tímto směrem. Jo? A zase. Nahoru. A nahoru. Uděláš tři kolečka na jednu stranu, to stejné potom na druhou, zase třikrát. Jo, teď nás čeká další cvičení, a to cvičení ve střeše. Položíš takhle tak ruce, špičky na zem, uděláš střechu, pravý úhel v pánvi a teďka se snažíš propadnout se v ramenu, znaplněme lokty a vytáhneme se nahoru. Takže pojď výš, no, jdete dolů a nahoru, co nejvíc. No, nahoru. To celé uděláte 11krát. Připraveni jsme, za chvilku půjdeme na hvězdu. Přicházíme do hlavní části, prvně se tedy zaměříme, jak jsem říkal, na hvězdu a její variace, s tím, že tu hvězdu byste měli nějakým způsobem zvládat. Pokud se dostanete někde, kde už ty variace nebudete zvládat, tak se tam, tak už to nezkoušejte. Jo, prostě tam, kde zvládnete, tam to zvládnete. Začneme tím, že budeme nacvičovat klasickou hvězdu. Šestkrát na každou stranu. Pokud nezvládneš ani klasickou hvězdu, tak potom ty menší nebo jednodušší variace takhle start a napínáš ty nohy. Každopádně my už půjdeme dál, jo? Takže nejlépe s napnýma nohama. Hvězda na jednu, hvězda na druhou. Šestkrát na každou. Až to budeš mít, tak zkusíme k tomu přidat dynamiku. To stejné, až na to, že kopneš rychleji. Jo, můžeš buď z místa nebo z rozběhu. Víte co, když to uděláme tak, že uděláš tři z místa na každou stranu a tři z rozběhu na každou stranu. Jo? Takže ukážu z rozběhu. A to stejné potom i z místa.
Snažte se mít naple lokty, ať se nepropadáváte, nenaležíte hlavou na zem a naple teda nohy, ať tam máte ten švih. Až tohle budete mít, tak jdeme na nějaké zábavnější variace. První bude taková chůze ve hvězdě, chůze na rukou. A je to variace od Stevieho Coglina, opět a znovu, nebo vlastně vy tu Stevieho Coglina uvidíte až potom, pardon, na posledním tréninku, tak. A vypadá to variace takto. A uděláte tam jako jeden kruh každou rukou v té hvězdě. Je to hodně o zkoušení. Neexistuje úplně na to návod, prostě zkoušejte, až vám to půjde, tak vám to půjde. Co říkáš, Patriku? Ještě ukáž. Ještě ukáž. Já ještě. Ještě jednou. No, tohle byl takový malinký krok, ještě jednou. Super. Jo, jdeme dál. A teďka to bude takový přechod z taku do stredlu. A je to další variace teda hvězdy. Začneme teda tak, že se skrčíte, to ukážu tímto směrem, a zkusíte udělat hvězdu z téhleté pozice. V té hvězdě se potom narovnáte, jo? Tady takto. To stejné potom na druhou stranu. No, cílem je tohle zase udělat 6x na každou stranu, a teď si to obrátíme. Lze to i z taku do taku? A myslím, že jako open. Průběhu, jo. Asi jo, můžeme zkusit klidně. Jo, takže z taku do outu. No a my teďka vlastně budeme dělat tu opačnou verzi, že začínáš ve stoje a skončíš v taku. Takže tak to zpomalíš ten pohyb na 4. Jo, to stejné na vrchu. No vidíte, a teď to můžete spojit. Přesně tak. Tohle zase 6 a na každou stranu já mám tu pro vás poslední, pokud se na ní budete bát, si dáte třeba nějakou matračku, já si vezmu žmínku. Opeřinku. Nebo. A budeme dělat hvězdu přemet, jak tomu děti na tréninku rádi říkají. Jde o to, že budete ten pohyb začínat hvězdou a skončíte v přemetu. Ukážu, jak ten pohyb vypadá. Jo, něco takového. No a jak na to? Asi to bude hodně o zkoušení, ale řeknu vám nějakou radu, nebo nějaké rady, jak to udělat, je to jednodušší než přemet samotný. Začínáte tak, že ty ruce pokládáte úplně stejně jak na tu hvězdu, až na to, že se snažíte jakoby dělat přemet. To znamená, že ta noha už jde rovně přímo za tím tělem nahoru a snaží se už jít přímo do toho přemetu. Jo, jen ty ruce jsou jinak. Takže ještě jednou ukážu. Tak to to vypadá. Jestli to zvládnete i na druhou, můžete zkusit, to už je docela náročné, protože tam máte rotaci na druhou stranu, není to úplně jednoduché. Tak, ke hvězdě vše a uvidíme se makako. Tak jo, přicházíme k druhé technické části a to bude makako. A tohle bude teďka hodně na vás, budete to hodně zkoušet, ono to neexistuje úplně, nebo ono, když vám to vysvětlím, tak to nepůjde úplně tak jednoduše, takže existuje tam nějaká řada, kterou byste měli opakovat, já vám ji teďka ukážem. Začneme tak. Když si dřepete, položíte jednu ruku za sebe, já si tu druhou, ať to mám na svou stranu, a tu ruku co nejvíce vytočíte. Zkuste tam co nejvíce dostáhnout prsty, ať máte dobrou stabilitu. A pozor na loket samozřejmě, jo, ať máte rovnou ruku. A začínáte tak, že se jenom takhle tak poskočíte dozadu, jo? To stejně potom i na druhou ruku. Snažte se koukat za sebe, při tom skoku a dostat se co nejvíce rovně, ať neskáčíte takhle do boku, ale vyrovnáte ten pohyb. Jo, to je první verze. Tohle to zkuste třeba 6x na každou stranu a potom pojďme dál. Je taková malinká variace, ne úplně nutně to musíte dělat, ale je to fajn, když to umíte. Taková blbenka, když se zbalíte ještě v průběhu toho pohybu. Takže vyskočíte. Taková pašovina hodně. Jo, to stejné. Zase na druhou stranu. Tak, 3x na každou a přejdeme dál. No, teď už vlastně jenom cílem to co nejvíce srovnávat, ať se dostanete do toho naplého. Pomůže vám, když tou rukou švíháte tady, když máte položenou mezi nohama, tak tímto směrem nahoru a co nejvíce se prohnout. Čím více prohnete, tak tím víc máte času
těch nohou na zemi a tím později se můžete odrazit a to určitě je fajn, jo, než se odrážit úplně někde na začátku toho pohybu. Takže tak, a vyskočit co nejvíc, položit ruku a dostat se na ty nohy. Jo, tohle byla ta nějaká jednodušší verze, to se snažíte víc a víc a víc dělat a potom ve finále to může vypadat takto. Je to jenom o zkoušení, no. Mě má jako trvalo, nevím, možná tak rok, než jsem se ho naučil, fakt jsem to musel pravidelně dělat. Takže takto. Jo, takže tahle nějaká posloupnost těch cviků. A poslední věc, co se týče té druhé ruky, musíte ji dávat přímo za tu hlavu, tady. Když budete dávat takhle tak šikmo, tak nikdy to mak jako neuděláte. Bude to potom vypadat nějak takto. A to už je spíše hvězda. Než makako. Jo, takže co nejvíc za sebe a zkoušet. Pomůže vám, když třeba pravidelně budete dělat nějaké cvičení na otevírání ramen, třeba most a tak dále, protože tam budete mít větší rozsah a tím to makako bude jednodušší. Tak jo, přestávce mi ještě teďka napadly další variace, co můžete dělat s makakem, pokud ho umíte, tak vám nějaké ukážu. Můžete zkusit makako na břicho, kde až budete jakoby v té fázi ve stojce, začnete krčit ruce a půjdete do rybičky na hrudník, ukážu. Jo, taky pěkná variace. No a potom taková poměrně náročná a to bude variace do stojky makako a zkusíte to udržet ve stojce. Nevím, jestli se mi to povede, můžeme to zkusit. A srovnáte a držíte. Jo, mnohem lepší by bylo samozřejmě, kdybyste ty ruce nechali na stejném místě a srovnali to tam. Každopádně je to o tréninku, to už je poměrně náročnější variace. A my jdeme dál na fyzický trénink. Čeká nás teďka série tří cviků na střed těla. Začneme cvikem, který vypadá následovně. A půjdete do sporu ležnu a zkusíte udělat co největší kolo, protože to všichni znáte. To znamená, že lopatky roztáhnete od sebe a snažíte se břicho vytáhnout co nejvíc, pánev je pořád na stejném místě. Jo, tohle to je holou a teď přejdeme do arče. Tady naopak se snažíte lopatky dávat k sobě a pánev co nejvíc. A holou. A arč. A holou. A tak dál. 6 kroků uděláte na jednu stranu, potom zase 6 otoček na druhou stranu. Až toho budete mít, další cvik, sednete si takhle na zadek, tenhle cvik je zase na nějakou sílu břicha, ale zároveň musíte mít nějaký rozsah, podle toho si potom dáte ruce do nějaké vzdálenosti přes ohledem. Čím dál ty ruce máte, tím je to náročnější. Ukážu ještě ten cvik, cvik vypadá takto. A takové zvedání nohou v pajku. Když ty ruce dáte sem, tak je to jednodušší, když ty ruce dáte sem, tak je to logicky těžší. Dejte si to do také vzdálenosti, kterou zvládnete a uděláte to 6x. A poslední cvik bude takový cvik, který určitě znáte, ale nepoužíváte to na trénink břicha a to bude svíčka. Lehnete si takhle tak na záda, nohy dáte takhle do pajku a svíčku většina lidí dělá tak, že se nejdřív takhle se tak zakloní a zvednou nohu. Jo, to je ta jednodušší verze, kde šetříte hodně energii, ale my teď zkusíme tu náročnější, kdy ty nohy zkusíte rovnou zvednout přímo nahoru do stojky a potom dolů. Jo, je to hodně náročné na břicho. Když ty nohy budete lehce na koláně, tak je to jednodušší, takže si najděte takovou variantu, která vám zase sedí. Uděláte to 6x. Tyhle ty cviky jedete po sobě a po všech těch 3 cvicích, co uděláte po 6 opakováních, si dáte pauzu, cirka nějakou minutku a potom to uděláte znovu. Celé to uděláte 3x. Fyzická část za námi. Tak jo, hlavní část je za námi a přejdeme na tu závěrečnou, blížíme se tomu linku ke konci, teď už si trochu odpočineme. Budeme dělat takové odpočinkové sekvence pohybu a začneme tak, že půjdete do spodu ležmo, a teďka do střechy. Ve střeše trochu zůstaneme. Prodýchej to tu. Hluboký nádech nosem, hluboký výdech pusou. Co nejvíc vytáhnu lopatky. Vytáhnu se z ramenou. Přesuneme se do spodu ležmo a pomalinku až do kobry.
položíme nárty, držíme na tle lokty, vytáhnout z ramenou znovu. Položíme přesun do polohy dítěte. Zkuste si teďka schválně dostáhnout kolena, trošku více to uvolní kyčle. Když v této pozici zůstaneme. Na špičky. Na zem, vytáhneme se zpátky do střechy. Jednou rukou si chytneme takhle tak bérec a vytočíme se co nejvíc na jednu stranu. Položíme zase i na druhou. Přícup vytáhneme do hlubokého dřepu. Držíme. A dáme si poslední cvičení, zase chytnete bérec jednou rukou, na druhou se vytáčíte co nejvíc nahoru. Nezapomeňte srovnat záda, povolíte do stejné útulu. Tak, výborně, trénink je za námi, doufám, že jste si to užili, my se uvidíme u dalšího tréninku, mějte se.